Když hrával, patřil mezi výborné bruslaře, velkou část kariéry odehrál v Plzni, s Košicemi získal mistrovský titul na Slovensku. Aktuálně působí jako šéftrenér v Třemošné a je také skills coachem českého hokeje. Říká, že bez lásky k hokeji na velké úspěchy nedosáhnete. Do křesla usedl Dušan Andrašovský. Zdravíme všechny hokejové fanoušky. Dušan Andrašovský, jak jste viděli, usedl do křesílka, takže je připravený na dnešní rozhovor. Hokejka je na stole také, takže Dušane, ahoj, jaká byla cesta sem do Prahy? Ahoj Radku, dobrý den. Cesta byla horší, malinko jsem přijel pozdě, takže se na to omlouvám, ale jsem tady a jsem rád, děkuji za pozvání a těším se na povídání s tebou. Než se dostaneme k těm hokejovým záležitostem, musím se tě zeptat, co jsi naposledy chytil? A teď samozřejmě nemyslím covid, ale myslím rybu, protože seš rybář, dokonce máš obchod s rybářskými potřebami, takže se tě zeptám, kdy jsi naposledy seděl u rybníku nebo u řeky a něco si ulovil? Naposledy jsem neseděl, ale stál, protože v zimě už to nejde. Chodil jsem i v zimě v lednu 10. To byl poslední vycházka, kdy jsem ještě s platnýma papírama z minulé sezóny mohl chytat. Nechytil jsem nic, ale byl jsem u vody. Takže pro mě úplně ty úlovky nejsou podstatný. To znamená, když něco chytíš, pouštíš to zpátky. Jo, 99% ryb pouštím. Manželka je za to ráda. Ne, ryby máme rádi, ale spíš je kupujeme v rybárně. A já chytám většinou kapry. Ty pouštím vždycky a zásadně. Jednoho jsem si ale tenhle rok vzal, ale ten byl takovej ten jedlej, 50 cm. Jsem takovej ochránce ryb, těch velkých kapitálních, a snažíme se bojovat za to, aby se ty velké ryby vracely do vody, aby z nich mohl mít člověk radost ulovit je několikrát třeba v životě. A zmiňoval jsem obchod s rybářskými potřebami, to znamená, že když zrovna nejseš na bruslích a netrénuješ, můžeme si tě představit, že seš za pultem a prodáváš vlastně rybářské potřeby? Určitě, moje funkce ve firmě je prodavač a skladník oficiálně, takže já jsem spolumajitelem rybářských potřeb v Plzni, v Doudlevcích asi nemůžeme říct značku nebo název firmy, ale to byl můj splněný sen. Já jsem jako dítě od malička díky tátovi a bráchovi na ryby chodil, táta nás vedl k tomu vztahu k přírodě a i když on nikdy nechytal pořádně ryby, tak my jsme se furt opruty s bráchou byli, kdo chytne, kdo bude mít první možnost se věnovat záběru. A zůstalo to tam s výjimkou nějaké puberty, když jsem jako před holkama nechtěl říkat, že chodím na ryby, protože to nebylo in, tak chytám celý život a hrozně mě to baví. A jak říkám, rybářský krám byl jako splněný sen, i když teďka vidím, že to není vůbec ten sen jako taková ta zábava, ale je to fakt práce ze vším všudy a vztahy s lidmi. A naštěstí mám skvělého kolegu, který ten krám vede, musím říct, zdravím Luďka a děkuju, že můžu s ním spolupracovat. Ten je ten motor a ten kdo to vede a řeší všechny problémy v krámu. Já jsem jenom takovej pomocník, prodavač, skladník. No, hele, a když se zeptám tímhle způsobem, vlastně s hokejkou to umíš parádně. Co s prutem? Dá se to nějakým způsobem přirovnat a musí mít rybář taky nějaké dovednosti, aby prostě poslal ten háček co nejdál? Rozhodně. Je to o tom, jak říkáme, moderní slovo skills, o těch dovednostech, protože třeba zlov kapru je specifický v tom, že ulovení kapra můžeš ovlivnit krmením a pak výběrem místa, které si vybereš, kde budeš chytat. To se dá zjistit sonarem nebo odhadem vody nebo nějakým markerem, kterým si změříš hloubku a máš představu vodně, protože někam přijít k vodě. Jo, tak to už jsou i takovýhle novinky. Jenom hodit do vody pruty a nahodit do vody pruty a čekat je takový dost alibistický. Pořád se to děje, ale my, co jako chytáme ty ryby jako záměrně velký alebo cíleně, tak se snažíme najít vhodné místo, kde ty ryby vytipovat, kde budou. A pak je důležité to tam tu montáž poslat přesně s krmením a někdy se to chytá na dálku 120-130 metrů, jsou schopni rybáři nahodit přesně na rozptylu 1 metru, takže je to taky skills. Ale, okay. Ale je to taky, musí trénovat, musíš mít trénovat, praxi rozhodně. A tak dál, to musí vlastně trénovat. To platí i u hokeje, takže je to asi stejné. Zeptám se vlastně, už jsme to zmiňovali na začátku, nebo si byl tak představen skillskou českého hokeje. Než se dostaneme k té tvojí kariéře, budeme se bavit vlastně chviličku o těch dovednostech.
Vytvořila se tady nějaká skupina skills coachů. Jak ty jsi se k tomu dostal? Byl jsi osloven? Jak tě to třeba hned na začátku oslovilo? Si myslím, že díky Láďovi Krampolovi a posvěcení od svazu, od nejvyšších postavení, asi od Tomáše Krále, byla možnost založit tu skupinu a Láďa hledal člověka, který by mohl to vést a díky jako svý zarputilosti asi se mu povedlo spojit se s Tomášem, který, s Tomášem Pacinou, který nevím, 30 nebo 35 30 let žil v Americe a v Kanadě a ved ty nejlepší hráče i juniorské kluby a pořád v té práci pokračoval ještě donedávna a teďka se jim klubu nebo svazu podařilo oslovit ho a dostat ho k nároďáku a té skupině, kterou Láďa se chtěl založit, Tomáš velí, nás pozvali tenkrát na první schůzku do Jihlavy, kde jsme s Tomášem se seznámili a byli s ním na ledě a zjistili jsme, že nic neumíme. No já jsem tam byl taky a když tam předváděl Tomáš Pacina vlastně některé ty věci a byli tam samozřejmě kromě tebe i další hráči, David Moravec, Michal Broš, Václav Nedorost a některé ty věci byly hodně zajímavé a vlastně pro vás, bývalé špičkové hráče, i náročné a určitě musel si se potom samozřejmě nějakým způsobem doučovat. Takže co jsi říkal na to, když jsi to viděl na ledě v praxi, co se vlastně všechno hráči v současné době musí naučit? Tak my jsme si říkali, že jsme jako po obrně, protože ty věci, které tam po nás Tomáš chtěl a který nám ukázal, že jdou dělat, tak jsme nebyli schopni, teda já třeba z některých věcí vůbec udělat na prvních tréninkách. A první, co jsme udělali s Martinem Pouskou, když jsme na druhý den přijeli do Třemošné a domluvili jsme si s panem Erbenem v Plzni, v Třemošné, pardon, let a šli jsme to zkoušet, protože to byla komedie okrutná. No teďka vzpomínáme na to, že prostě i když jsme ten hokej hráli, někdo na vyšší, někdo na nižší úrovni, samozřejmě těch let uplynulo od té kariéry, ale ty věci jsme nedělali, protože tenkrát jsme neměli vůbec nějaký skills tréninky, co se týče zaměřený přesně na tyhle věci, které my se snažíme teďka dostat do těch dětí a nejenom do dětí. A teď se zeptám, kdyby si třeba tohleto věděl a uměl si ty věci, které se teď musel vlastně částečně doučit, a pomohlo by ti to v té hokejové kariéře, která byla určitě skvělá, jo? Když se podíváme na tvoje statistiky i kluby, kde jsi působil, tak ta čísla jsou výborná, ale byl bys třeba lepší hokejista? Nemůžu říct, že by to ten účel splnilo, ale věřím tomu, že by jsem se cítil komfortnější v té hře a asi by to dalo ten smysl a myslím, že by to bylo tak, že bych byl lepší, protože vím zpětně, že jsem nedostatky velký měl, ale neuměl jsem s nima pracovat, protože nikdo jich neodhalil a já jsem na ně nepřišel sám. Tenkrát jsme nad tím tak nepřemýšleli, prostě nebyl ani prostor moc trénovat navíc, protože ani to vědomí nebylo asi takový, nikdo nám neřekl, hele, ty seš dobrý v tom, tak dělej něco jiného. Naopak, já si myslím, že když je někdo dobrý v něčem, tak na tom má pracovat a to ostatní malinko dohnat, ale my jsme prostě byli jako vedení k tomu, že ty si třeba z levý křídlo, já jsem byl levý křídlo, takže u nás v Čechách je levý křídlo typicky bránící v té době, když jsem já hrál, takže já ze Slovenska jsem přišel, když jsem v životě nebyl mezi kruhama, musel bránit a naučit se to, takže nás učili všechno, ale podle mě jsme nebyli jako vedení k tomu, že byl někdo cíleně vychovaný na to, aby ty budeš prostě ten střelec a budeme tě podporovat v tom, že tohle, když tohle budeš dělat, tak budeš lepší střelec ještě. Ne, my jsme jako byli tvořeni na to, aby jsme uměli nějak všechno a nic pořádně, bych řekl. A tvoje třeba nejsilnější stránka, to znamená ta dovednost, kterou si třeba nejčastěji používal, měl si rád a měl si třeba fakt dobře zvládnutou, co to třeba bylo? Já si myslím, že jsem byl slušný bruslař, ale když to vidím teďka, tak zdaleka bych neřekl, že kvalitní jako úplně. Byl jsem rychlej třeba, ale myslím si, že kdybych uměl pracovat jak teďka s hranama, že neříkám, že teďka to umím na špičkové úrovni, jenom na tom, že to můžu ukázat, už ne na hokejové úrovni, kdybych mohl hrát, ale ty věci, kdybych uměl dělat tenkrát, když jsem byl silný třeba a měl tu nejlepší sportovní formu, a kdybych dokázal ty věci trénovat cíleně, tak si myslím, že by i to bruslení ještě mohlo být lepší. A moja silná stránka bylo bruslení, že jsem se dokázal prosadit bruslení. Myslím, dokázal utéct, někde si najít správný moment a odhadnout asi, kdy byl čas někde vystartovat. A měl jsem štěstí na velmi dobrý spoluhráče, jestli ještě na Slovensku, nebo i
pak v Plzni nebo v jiných klubech v Čechách, který mi to dokázali hodit a já jsem dokázal ujet. Teďka, když se podíváte na současný hokej, tak je strašně málo vidět samostatný nájezd, alebo je výjimečný, je jednou za zápas se povede, málo kdy dvakrát. A já jsem dokázal za zápas, když se to nějak sešlo, jít i dvakrát za zápas sám na bránu, takže to byla asi moje výhoda. Zeptám se tě, samozřejmě i spousta lidí o tom neví, že vznikla tahle ta skupina skills coachů. Bylo to i vlastně na popud toho, že se říkalo, že nám chybí dovednosti a tak dále. A asi je pravda, že skutečně ta práce na těch dovednostech tady v České republice nebyla na takové úrovni. Když bys to měl třeba přiblížit, jak vypadá ta tvoje práce, samozřejmě za normálních okolností. Teď tady máme dobu covidovou, kdy samozřejmě spousta akcí, tréninků byla zrušená, ale jak vy se nějakým způsobem střídáte, jak objíždíte kluby, kam až všude ty ses třeba dostal a můžeš pracovat s mladýma hráčema? Jako práce skills coache je u mě jakoby práce navíc, protože já jsem jako zaměstnanec HC Meteor Třemošná, tam jsem hlavní trenér a tam se tu práci snažím zúročit a děláme to s klukama, našima trenérama denně na tréninkách a snažíme se ty děti posouvat tímhle způsobem. A díky projektu VTM jsem se dostal do těch výběrů krajské, kde jsme jezdili jako všichni trenéři skills na ty dovednostní tréninky a díky tomu, jak se tenhle rok vytvořily ty podmínky na to, tak nás to ta práce hrozně bavila, naplňovala. Škoda, že přišel covid, protože my jsme měli prostor s každou kategorií trénovat 45 minut, vysloveně skills věci, podle toho, jak jsme byli domluveni, jak jsme postupně navazovali na to, co jsme se naučili a myslím, že to mělo efekt a bylo to i vidět. Jaká byla třeba zpětná vazba? Kvitovali to trenéři, kvitovali to hráči, bavilo je to. Jo, samozřejmě bavíme se i o tom, že když se chceš naučit nějakou dovednost, tak tam musí být nějaký ten drill, že jo, vlastně zkoušíš to, já nevím, stokrát to nejde a najednou se to jednou povede, pak se to povede zase častěji a tak dál. Aspoň já si to tak jako představu. Takže jaká byla ta zpětná reakce od hráčů a od trenérů? Bylo hodně trenérů, kteří nás koukali přes prsty za začátku, si říkali, co tady zase děláme za novinky. Ale postupem času i ty, kterým se to ze začátku nezdálo, si myslím, že k tomu přicházeli tomu na chuť a byli jsme překvapeni, jak i ty trenéři se snažili s náma spolupracovat, komunikovat a i si to sami zkoušeli. Odhodili ten stud, protože si myslím, že to bylo to největší, co i nás ze začátku brzdilo si dokázat alebo uvědomit si, že něco neumím a zkoušet to 10, 20, 100 tisíckrát, aby se to povedlo. Byly věci, které jsem musel zkusit fakt tisíckrát, aby se mi povedly a až ten průlom, kdy to jako cveklo v tom mozku, že prostě ano, takhle to půjde ta cesta, tak byla cesta, která se ukázala, že dá se ty dovednosti se naučit, nějaké určité věci a myslím, že i ty trenéři to pochopili, že teďka svaz vytvořil tohle pro vás, pro ty děti a většina i dětí 99%, když jsem viděl ty tréninky, byly zapálený, bavilo je to a věděli, proč to dělají. Pak, jak to bylo už častěji, tak někteří jsem viděl, že neměli ten drive takový, ale tam je už potom otázka, jestli je to ty správné děti, pro které má smysl to dělat, jestli mají tu lásku k tomu, jestli fakt milují ten hokej, protože kdybych jsme to měli my za nás, si myslím, když budu mluvit za všechny kluky, kteří to hráli a neměli takovou možnost, že by se někdo takhle věnoval, tak by to hrozně ocenili. My bychom to teda hrozně ocenili. Když vlastně Tomáš Pacina přišel, tak vyhlásil, že chce pracovat na těch základních věcech, ať už to byl nějaký ten náklek, přenos váhy, to měkké zpracování kotouče, změna úhlu střely. Co si myslíš, že třeba těm našim mladým hráčům nejvíc chybí? A teď se klidně můžeme vrátit k té poslední akci, která se hodně rozebírala, to znamená mistrovství světa 20. Je to skutečně vidět, že v těch dovednostech zaostáváme a chybí nám to. Jaký na to máš ty názor, když to sleduješ, určitě jsi se na ty zápasy díval. A ještě mě zajímá jedna věc, já se možná potom ještě na to znovu zeptám. Myslíš si, že ti naši hráči to umí, třeba nějakou tu dovednost, ať už je to třeba nějaká ta stahovačka, ale v zápase to prostě nejsme schopní prodat. Jak si myslíš, že jsme na tom, co se týče těch dovedností? Je to o tom, že to neumíme, anebo to umíme a
ti hráči to nedokážou prodat v zápase. Jo? Protože když se dívám třeba na Švédy, Finy, finský obránce nebo švédský obránce si vezme puk, krásně si ho pokrývá, využívá nějaký to měkký zpracování, zaveze ho až za branku. Jo? Prostě Švédové jsou schopní si ten puk předávat v tom útočném pásmu, nikomu ho nepůjčují, prostě dobře si ho pokrývají tím, jak ho mají prostě na forehandu a tak dál. A to jsem like a takhle to vidím. Jo? A třeba u těch našich to vidět není. Jo? Abych viděl třeba během toho mistrovství světa nějakou fakt stahovačku, párkrát jsem ji tam viděl, ale málo. Jo? Nějakou ten změnu úhlu střely, taky málo. Jo? Teď samozřejmě, když jsem se bavil taky s lidma, tak říkali, že střílíme doprostřed brány, jo? Že prostě všechno nám soupeřovi brankáři pochytají. Takže jak si myslíš, že to je u nás ohledně těch dovedností? Tak po téhle otázce těžký odpovídat, protože jsi řekl si prakticky všechno, jak to je. My je máme. Mně jde o to, jestli to neumíme, nebo jestli máme, to neumíme prodat zápasy. Neumíme je prodat proč? Protože jsme všude pozdě, protože zase musíme jít od začátku, nejsme špičkově bruslařsky vybavený v porovnání s těma krajinama, který jsi řekl. Pak ten puk nechytneme, jak fotbalisti říkají, první dotek, nespracujeme. A pak nemáme na to čas, aby jsme vystřelili tam, kam chceme. My umíme vystřelit, když se podíváte na tréninky už hráčů v 15 letech ve VTM, tak vám to trefujou líp, než jsme to trefovali 100% my v tom věku. Možná, že ty kluci to trefujou líp, než já jsem to trefoval třeba z 18 letech. Ale prostě my na to v tom zápase nemáme čas, protože nemáme první dotek, nemáme to bruslení špičkové a nemáme možná ani tu všeobecnou kondici, takovou, jak mají oni. Proč? Protože my hrajeme na výsledky od dětí, protože je tady tlak od rodičů hrát jenom v nejlepších klubech, nekoukají na to, co v jakých klubech se ty děti učí, jak se pracuje v malých klubech. Malý kluby, protože jsem z malého klubu, alebo jsem trenér v malém klubu, tak vidím, jaký máme obrovský problémy a to je, s dětma. A teď zrovna, když ses dostal tady k tomu tématu, teď byla propíraná hrozně ta diskuze, kdy Filip Pešán řekl, že se u nás špatně pracuje v klubech. Samozřejmě hned se toho chytly extraligové kluby, kde asi jsou ti nejlepší trenéři, ty podmínky jsou tam nejlepší, ale samozřejmě těch extraligových klubů je 14. Jo? A pak jsou tady tyhle malé kluby, kde asi tam třeba to není takový jako v tom extraligovém klubu. Já možná teď přileju studenou vodu na horkou pánev a olej, který se tam vaří, ale velký kluby nemají vůbec árnung o tom, co se děje v malých klubech. Vůbec je to nezajímá a konečně se něco začalo mluvit o tom, že i v těch malých klubech přeci je to jasně daný statisticky, kolik hráčů špičkových se přes ty malé kluby dostalo, ale teďka prostě je od rodičů, od trenérů takovej tlak na ty děti a ty děti prostě chtějí hrát v těch dobrých klubech, vidí ty výsledky a chtějí tam jít. A my vidím v malých klubech, máme problém ty děti tam udržet, protože samozřejmě je x dalších možností od počítačů přes další sporty, které odebírají ty hráče a ty děti. A udržet je v malých klubech není jednoduchý, protože ta konkurence, třeba já beru plzeňskou konkurenci, obrovská. Máme tam HCčko, máme tam další kluby, které nebudu jmenovat a prostě ty rodiče jsou takový, že něco se jim nezdá, malinko v tom klubu prohráváš chvíli v jedné kategorii a oni si řeknou, no tak tady to nemá smysl, my půjdeme jinam, protože co tam to dělají lepší? Je to otázka, dělají to lepší, protože jsou ty výsledky lepší, nebo pro tu práci v těch tréninkách? A to nikdo nevidí, jak to je v reálu. A teďka kritika. Proč je to takhle? Teďka se ozval někdo, že něco je špatně a my to nechceme slyšet. My nesnášíme dobře kritiku jako všeobecně, jako mentálně. Já sám jsem ji neměl rád, ale i když je teďka konstruktivní a snaží se pomoct v něčem, tak není braná. A okamžitě každý udělá, no já se postavím každej na zadní a uteče. Každý je pomalu hrozně vztahovačný a řekne, proč by mě měli kritizovat, půjdu tam mě nebudou asi kritizovat. Teďka je, to je i celý problém možná, že toho našeho hokeje, že děti jsou tlačený do výsledků od malička. My teďka všichni říkáme, že ne, ale je to tak, protože nevyhraješ, táta dostane CRS v autě od něj, trenér možná někdy to jako nezvládá. Já nekoukám na to, jestli vyhrajeme nebo ne. A proto možná ty výsledky třeba z poslední roky nemám takový, co se týče
výher nebo proher, ale já chci vidět, jestli ty děti na tom ledě nechali maximum a jestli používají ty věci, které já kolegové jich učíme. Když prohrajeme o 3 góly a vidím, že tam udělali 5 vytlačených kliček a vybruslených kliček a 7 stahovaček a 10 zpětných bogen s pukem, tak já mám radost a v duchu si říkám, ale kluci, je to i o tom, že se to potom projeví dál, že jo? Protože oni se to naučí, asi naučit se dovednosti bez toho, aby si to vyzkoušel v zápase, prostě není možné. Ale společensky je to problém, protože já vidím, že ten kluk se to naučí a pak, když bude mít začít hrát ten hokej v dorostu, v juniorce, kde bude mít oprávněný ten nějaký tlak a konkurenci, tak on už bude tak vyfluslej, že prostě tím tlakem na ty výhry v tom věku dětským už prostě si řekne, no proč mě celý život někdo buzeruje, tak já na to se vykašlu. A my nemáme možná tu mentální, rozhodně to nemáme určitě, že nemáme takovou tu mentální přípravu, mentální práci s těma dětma, pořád jsou to děti i v těch 15 až 18, někde ve 20, možná pořád biologický dítě, možná. A nepracujeme s nima, aby mohli přestoupit o kategorii výš, někde přirozeně. To si myslím, že je problém náš velký. Když učit ty dovednosti, nechat těm hráčům fakt prostor v těch zápasech. Klidně i, já nevím, zkoušej si to, zkus vybruslenou kličku. Jo, já vím, že se ti to třeba 5x nepovede, možná z toho i dostaneme gól, protože samozřejmě ti třeba ten puk ujede někam jinam. Ale je to tohleto ten způsob, kdy opravdu ten hráč se naučí to používat v tom zápase? Je to, nebo kde je prostě to ten... Si myslím, že tohle je ten největší rozdíl v té naší výchově, která už teďka se mění. Já pevně věřím, že nejenom u nás, ale ve všech klubech se to mění a ty trenéři, který prostě nechtějí to takhle dělat, tak tam nemají co dělat u těch dětí, protože jako pokyny vyhoď, vystřel puk a neskaz a prostě podobný prostě nepatří k dětem a i když za nás to nebylo, ale prostě měli jsme možnost více vnímat tu hru prostřednictvím přirozeného vývoje na ulici, to teď ty děti teraz nemají, tak my je musíme tlačit do toho, aby se to učili v tom tréninku a v tom zápase. Takže jako, když trenér v dorostu chce vymetat puk po mantinelu, po plexisklo, aby jsme nedostali gól, protože samozřejmě můžeme spadnout, Je to ta cesta, kterou chceme vychovat děti a si myslím, že se pod takovým tlakem nemůžou naučit hrát ten hokej. Proto ty vidíš ve Finsku, ve Švédsku, jak si oni dovolí na modré čáře nechat 3 tandemy na úrovni 20 letých na mistrovství světa v semifinále a z toho zakončit pomalu nájezd sám na bránu, protože si to dovolí, ale musí to umět samozřejmě. Ale když my se bojíme udělat chybu, my pořád jakoby hrajeme pod strachem a ten je prostě negativní hrozně v tom učení se dovedností. A když se tě zeptám, jak teda podle tebe v ideálu učit se dovednosti, a teď mám na mysli, od kdy by se na tom měl začít pracovat, jak to přenášet z toho tréninku, kolik třeba drillovat jo, na tréninku nějakou tu dovednost, jak to pak přenést do toho zápasu. Jak by měla být tahleta posloupnost po sobě? To kdybych viděl, tak jsem slavnější kouč asi ale skills. Jak, ne, jak určitě, třeba máš nějaký zásady odhad? Zásady jsou. Já si myslím, že dovednost je už jenom to, že vyjdeš na led a umíš stát na bruslích. Takže od malička je to dovednost. Takže cíleně učit bruslit po hranách, vnímat to, co znamená, když jsem na vnitřní hraně, co jsem na venkovní hraně. To se dá přeci učit od malička. Uchopení hokejky, tak jak jsme s Tomášem řešili délku hokejky, prostě je to strašně důležitý a je to ohromný boj s rodičema, i s dětma, protože samozřejmě jsou trenéři, kteří doporučují velkou hokejku, vysokou, dlouhou, aby se hráč do šách dál, ale prostě my jsme se vydali cestou krátký hokejek alebo kratší hokejek do nějakých 16 let, kdy ty děti se mají cíleně učit ty dovednosti, které bychom po nich chtěli, alebo který hokej po nich chce. A pak už ať hrajou s 2 metrovou hokejkou, ať si půjčí hokejku zde na cháru, mě to je jedno. Když to bude umět, já koukám třeba se v Martin Revaj, špičkový hráč, který bohužel tu kariéru uchopil, jak ji uchopil. Ten má hokejku podle mě na nos. Taky jsem s ním jednou natáčel a ten jí měl opravdu ten má obrovskou, až skoro k čelu. Ale vidíte, co s ní dokáže. Jenom mě hrozně mrzí, že ten člověk tu kariéru neuchopil tak, jak ji měl jako nastartovanou. Strašně mě to mrzí, protože jsem ho viděl hrát prvně v Plzni před
nevím, 12 lety jako s dorostem Sparty nebo Slávy, už si nepamatuju. A ptal jsem se Davida Bruka, co to tam hrálo proti vám. To nás poráží pořád sám. To bylo neuvěřitelné, co ten kluk dokázal, ale mrzí mě, že teďka... A teďka je v Košicích, jsem viděl, že hraje za Košice, takže jsem rád, že obnovil kariéru. Dušane, ještě jsme se bavili o té posloupnosti, jak by to mělo navazovat, to učení dovedností. Já jsem kdysi vlastně v Karlových Varech natáčel s malými dětmi bruslení. Je to o tom, že nejdřív by se mělo zvládnout perfektně bruslení, pak na to navazovat nějaká ta práce s holí. A ty si to tady naznačil, že dovednost už je postavit se na led. Takže jak by to mělo dál třeba pokračovat? A říkám to správně? Říkáš to správně. Já si myslím, nevím, jestli je to správně, ale myslíme si asi, a já si to myslím, že naučit se bruslit, pak přidávat hokejku, ale jenom to, že teďka jdi bruslit, povel jdi bruslit a vem si puk, nikoho nic nenaučí. To jsme byli my samouci, ale protože jsme měli ještě podporu z té hry venku, jak jsem řekl, z těch jakýkoliv libovolných her, nebyl to fotbal jenom a hokej, byl to basket, tenis, cokoliv jsme hráli, všechno jsme jakoby relativně uměli na nějaké úrovni. Ty děti teďka nemají ty možnosti, takže to musíme učit my, suplujeme to, co se suplovat dá hrozně těžko, protože prostě ten spontánní pohyb by měl být x násobně vyšší, než my jsme schopni jim nabídnout v tréninku. Jo. Podle studií, a teďka bych neřekl nesprávné číslo, je 35 hodin za týden pohybu pro děti kolem 12 let. Taky jsem se někde dočetl. A my jsme na 5 nebo 7 hodinách, takže jako co, kde jsme, potom je to těžký. Já jsem se do někde dočetl, že děti vlastně... 5 hodin denně, střední až vyšší intenzita. Není problém u dětí. Jo. No, ale kdo tohle to dá? My máme někdy horko těžko hodinu a půl, když máš led a k tomu suchou přípravu. A u 90% dětí jako nevidíte, že by ještě šli něco dělat. Teďka se to malinko mění a vidím, že ty děti, které ten hokej milujou, tak ještě dělají, protože s nima mluvíte, bavíte se s nima a říkáte jim, že to nestačí. Ten trénink jeden za den cílený hokejový, že musí dělat jiné věci a myslím si, že se hlavně herně rozvíjejí u dalších her, jakýkoliv jiný. Když budete hrát kostky, karty nebo šachy, nebo samozřejmě sport je lepší, ale cokoliv, co budeš umět hrát, tě to může posunout v té hře a ty děti to teda teďka nemají. Takže jak učit dovednosti, aby jsem ti odpověděl, myslím si, že učit je hlavně pomalu, postupně, s citem, se smíchem, se zábavou, no stres, hlavně, aby tam nebyl žádný stres, protože když ti to uteče 100krát, tak ty jako trenér, nebo když to tomu hráči uteče 100krát, tak ty jako trenér si na to tam, aby si mu řekl, ale nechci říct blbý slovo, nebo vykašli se na to, to nevadí, vem ten puk a zkus to po 105krát a uvidíš, že to prostě půjde. Když to chceš, tak se ti to povede, ale musíš to chtít, musíš to milovat, ale nemusíš nic milovat. Chceš to milovat, miluješ to, tak to prostě dokážeš. Nejtěžší věc, co se týče dovednosti. My jsme spolu natáčeli, ty si předváděl tu vybruslenou kličku. Tam mně přijde, že to je strašně těžká věc, protože tam se fakt musí skloubit perfektně bruslení, práce s hokejkou. Ale samozřejmě je to můj nějaký laický pohled. Co si myslíš, že v těch dovednostech je ta nejtěžší věc? Jestli se to vůbec dá takhle říct? Já si myslím, za mě se to dá říct hrozně těžce, ale jsou specifické věci, třeba i ta vybruslená klička, ale spojení, třeba to, co následuje přední, takže přední byste měl udělat nějaký manévr, překládání vpravo, vlevo, s tím, že si kryješ puk na jedné straně, na druhé straně, aby ti ten hráč na toho nemohl šáhnout, ten soupeř. A z toho vybruslit v maximální rychlosti to všechno provést je hrozně těžký, ale každá jedna, třeba taková přibrzděná klíčka, kde jako máš z toho hned vystřelit, nebo jenom obyčejná zpětná klíčka prostě. Všechno je těžký, ale když to člověk zvládne a když se podíváte na ty špičkové hráče, který to dělají jakoby jak šmahem ruky, že úplně přirozeně, volně a lehce, tak mi přijde, že to může být jednoduché, když to zvládneme, ale je to o tisících opakování a stovkách hodin drillu. No. A na to se chci zeptat, jak důležitá je vlastně taková ta vůle, ta přísnost, možná
asi ne trenéra, ale bavili jsme se o tom taky spolu už jednou, ta přísnost sebe na, sám na sebe, jo, že prostě jsem schopný jako to drillovat pořád neustále do té doby, než se to povede. Je to o té hlavě, jestli to chci a jestli dokážu být na sebe tvrdej, protože tohle není náročný. Skills, dovednosti nejsou náročný, že by si neviděl z toho, že máš zakyselený tělo od laktátu a že by si byl v nějaký únavě. Samozřejmě prvorady je vědět, že tyhle dovednosti by se měl cvičit, když, nebo trénovat, když ještě nejsem v únavě. V té hlavní fázi tréninku, kdy to tělo je dobře připravený, nabuzený na ten trénink, ale teďka máme na to prostor? Zase se ptám, jestli jako ty trenéři to chtějí dělat v tom, v té hlavní fázi, protože vy dostanete jako skills trenér většinou prostor po tréninku nebo před tréninkem. Před tréninkem dobrý, po tréninku, když jsou ty hráči unavený a myslí na to, že už půjdou jenom do sprchy nebo do výřivky, asi to ztrácí ten smysl potom. Já jsem se ještě chtěl zeptat, vlastně na začátku jsme se bavili o tom, že i vy musíte trénovat, nejen hráči, jak se o tom teď bavíme. Tomáš Pacina mi kdysi vyprávěl vlastně, že trenéři, skills trenéři nebo skills kouči v Americe, potažmo v Kanadě, že vlastně mají ráno trénink s dětma, děti jdou pak do školy a oni mají své vlastní tréninky, ty skills kouči. A že pořád se také zdokonalují, vlastně se sebe vzdělávají. Je tady u nás na to prostor a jak si myslíš, že je to důležité, aby vlastně ten trenér nezůstával pozadu, aby pořád se také zdokonaloval, zlepšoval, protože samozřejmě, když něco předvádím a potřebuji to ukázat, u vás to je asi tenhle ten případ, tak potřebuji mít prostě natrénován. I když jsme už nějaké dovednosti se naučili v tom, co jsme začali v tom projektu, na těch seminářích s Tomášem a s klukama, my jsme se bavili na našich skupinách o tom, co kdy, jak dělat, nepřeskakovat třeba z jednu dovednost přes druhou, nespájet to moc, tak jsme se to s Martinem Pouskou, jak jsem říkal, i s trenérama v našem klubu snažili učit a fakt jsme museli jít postupně. A pak, když jsme třeba z půlku sezóny to nedělali, protože jsme si mysleli, jo, na tréninku nám to jde, ale strašně to ztratí člověk. A když to prostě nedělá ten trenér, neumí to dobře ukázat, tak potom, jak chceme, aby to ty děti nebo dorostenci, junioři si to už představí v té hlavě, jak to asi má vypadat, ale to dítě to bude vidět 20krát špatně, jak mu to trenér ukáže, tak to tak bude taky dělat. Pochybuju, že to si dokáže to dítě jedno možná ze sta představit té hlavy, jak to má být správně. Takže my i teďka po té sezóně, která skončila, dneska, ale ta minulá, tak jsme museli znovu začít chodit na ten led a znovu se to učit a teďka díky covidu samozřejmě nemáme ten prostor, ale když je nějaká možnost, tak každou chvíli jsem na ledě a s Martinem se hodně učím a myslím si, že jsme se i zdokonalili. Je to fakt o té práci a o tom, co člověk chce. No a kde bereš inspiraci? Ať už třeba u trenérů, anebo už tady zmiňoval třeba Martina Revaje, velice šikovného hokejistu, který asi bych řekl, že úplně třeba nezvládl to psychicky, dejme tomu, ale co se týče šikovnosti, tak byl na skutečně perfektní úrovni. Takže kde hledáš ty inspiraci? Ať už jsou to trenéři, anebo hráči, kdo se ti třeba líbí, co se týče dovedností? Tak se bavme se asi o tom českým hokeji. Já když můžu sledovat, když začnu od konce té otázky, tak Milan Guláš třeba, to je neuvěřitelný, co on dokáže, jak dokáže hrát s pukem, jak dokáže si pokrýt ten puk, jak jednoduše to vypadá v jeho provedení, protože má pohyb, má špičkovou výkonnost, je fyzicky výborně připravený a samozřejmě potom ty hráči v NHL, když vidíte McKinnona třeba, nebo samozřejmě Olejáře oba z Edmontonu, tak je to úplně radost se na to koukat. Samozřejmě pro nás nejvíc ukazujeme dětem Davida Pastrňáka, který tyhle věci přesně dělá. Zrovna dneska dával krásný gól. Tři góly. A ten první byl skutečně parádní, kdy vlastně taky stahovačka, prohodil si puk mezi nohama a obešel. Tam vidíte vlastně ty hrany. V té, jestli to potom můžeš tam dát třeba, tak je ideálně, jak tam vidíte ten přenos váhy z jedné strany na druhou, naznačení back na druhou stranu, na párky, jak jsme mi říkali úplně, a on si to hraje, jak kdyby to. To je otázka, jestli se to dá naučit úplně přesně takhle. Jestli jeho to někdo učil v tom věku, pochybuju, ale on včera jsem viděl nějaký rozhovor s ním, říkal, že on se pořád hrál něco venku, pořád hrál fotbal, basket. A
tímhle možná se to naučil a k tomu potom kvalitní trénink odešel v nějakém věku do zahraničí a pak tohle, teďka to no on, tam asi dělá. Já jsem s ním dělal rozhovor při Sportovci roku, on říkal, že vlastně on pořád něco hraje. On říká, je to na něm vidět. Já když nehraju hokej, tak hraju něco jiného. Je to na něm vidět, je hravý, ale to je stejný, jak když si vezmete jiný příklady. To je Martin Straka, který prostě, kdybyste ho viděl hrát fotbal, nebo já nevím, jezdit na kole nebo běhat, tak si myslíte, on by mohl dělat jakýkoliv sport jako profi, podle mě. To samý třeba ty výborní hráči, kteří hráli tenis a na špičkové úrovni v minulosti byli reprezentanti, kteří reprezentovali v hokeji, reprezentovali v tenise. No teďka už to není časově možný ani asi, ale ne, asi určitě ne, ale v minulosti to tak bylo a ty hráči byli prostě hokejově alebo herně tak vybavený díky těmhle doplňkovým sportům. A ty trenéři? Máš nějakou inspiraci? Samozřejmě pro mě inspirace obrovská byla potkat Tomáše Pacínu. To, co on dokáže, jak to dokáže, nemyslím fyzicky ani předvést už teďka. On sám říká, že jsme ho předběhli, co je jako zase krásná věc. Ale vždycky vytáhnu nějaké to video, jo, kde ale to přesně... On to dokáže říct, že kluci, vy jste úplně zase už někde jinde. Ale před rokem nebo před rokem a půl to, co nám ukazoval, jenom si to představit pro nás nebylo možný. A on teďka sám řekne, že vy to umíte stokrát líp ukázat. To je jako taková podsta Pacina. Já bych řekl Filip Raftopoulos. To je úplně neuvěřitelný člověk. Tady byl před tebou, také jsme ho tady měli. Jo, tak viděl jsem ten pořád s ním, krásný. A to, jak on si dokáže ty děti chytnout na svoji stranu, dostat je k sobě. A jak během 5 minut dokáže 6 klukům říkat jménem, nebo 10 klukům, co je pro mě jako velký vzor v tomhle a tohle bych se chtěl někdy naučit. Nevím, jestli to dá, jestli to je... A to on je kondiční trenér vlastně, jo. Že jo, taky pomáhá tady s hokejistům, ale na druhou stranu ty věci, to, jak vlastně dokáže komunikovat s těmi dětmi, tak to by asi měl nějakým způsobem umět každý ten trenér, že? Protože on si je takhle vlastně získává pro tu hru, pro ten trénink, pro to, aby vlastně dál makali a rozvíjeli se. To je to, co asi bychom se měli všichni od něj učit a možná by to bylo, jako je to už i v seminářích přípravy trenérů, myslím, že i B, i asi Ačka nám přednášel. Je to jenom dobře, že to takhle vidí i na fakultě a že tyhle věci nám tam do toho vsouvají. A když se my jako se bavíme o tom, že jsme objevili nějaký skills věci teďka, ale přeci, když se podíváte na YouTube a na Jurzinova, ten dělá ty věci, které my teďka používáme před 30 lety s hráčema jako Koivu a nevím, kdo tam byli, Rusáci, některý ruský hráči, pardon za výraz, ale ten trenér to dělal už před týma lety. To, ale protože asi tam byl ten prostor. No. Já si myslím, že zaspali jsme v té době, kdy se lámalo století, kdy se vyhrávaly ty mistrovské tituly, že jo, kdy vlastně jsme byli úplně na špičce. Zaspali jsme tam, protože přišlo možná třeba nějaké uspokojení a vlastně to táhla ta generace, která byla ještě vychovaná vlastně za bývalého režimu. Bylo to tam, protože zmiňuješ Jurzinova a to jsou právě tyhle ty roky kolem roku 2000 a tam, kdy vlastně začínali i v Kanadě, v Americe, jak říkal Tomáš Pacina, začali vlastně působit ti skills coachi a začalo se hodně vlastně makat na těch dovednostech. My jsme neměli ty informace, podle mě, alebo jsme je neviděli. Protože jsme měli výsledky na té špičkové světové úrovni. Měli jsme generace, které to hrály samozřejmě podložený dobrým tréninkem, který byl za éry pana Bukače staršího, který prostě tam ty věci vyžadoval a ty trenéři, který v té době vedli nároďák 5-10 let nahoru dolů, prostě byli špičkoví, měli ty znalosti. Já si myslím, že trenéři pořád jako trénují líp a líp ve většině případů, ale asi jsme neuměli jsme to pojmenovat, že tady nám utíká vlak, protože jsme vyhrávali. Měli jsme špičkové hráče, na to, jaká jsme malá zem, my, nebo já jsem Slovák, takže Češi, Slováci.
tak jsme dokázali jako hodně dobrý věci a prostě tohle je, jako já si myslím, regulární odraz toho, z jakého výběru my můžeme tam ty hráče posílat, protože prostě ty podmínky na to tady nejsou, aby jsme mohli úplně špičkově konkurovat dlouhodobě momentálně v tom vývoji. Musíme to chytnout, musíme zlepšit ty podmínky, Svaz to teďka dělá no, pro tyhle děti. A jak to bude trvat dlouho? Bude to trvat dlouho. Já si myslím, že to bude trvat hodně dlouho. Neumím říct, že to bude 2, 3, 5 let nebo 10. Může se to zlepšit a teďka je otázka, jestli ta naše mentalita, jestli na to schopná jako si jako úplně navyknout, jestli když jsme to už správně pojmenovali a jestli ty děti budou ochotní na tom zapracovat tak, když dostanou ty informace a budou schopni pro to udělat maximum díky té lásce k tomu sportu, aby tam se dostali tam, kam by jsme všichni chtěli, aby se dostali. Tvoje poznatky z toho trénování třeba těch výběrů, těch nejlepších hráčů v krajích a tak dál, co jsi třeba zjistil při tom trénování těch dovedností, jo, co ti třeba na první teď se ti vybaví hlavě? Zápal. Viděl jsem zápal u velké množství hráčů, kteří jako chtěli to dělat a byli připraveni nasávat ty informace a ty nové věci. To mě hrozně těšilo. Pak takovej ten strach, který nás nejvíc úplně brání alebo brzdí, použít to potom v zápase, protože zase tam byl potom zápas, který ty kluci měli jakoby. My jsme chtěli to tam vidět, ty dovednosti, které jsme dopoledne před tím zápasem trénovali a bylo jich tam vidět málo. A ta otázka, jestli to stačí jeden trénink, jestli to v klubu potom se nebude dělat, tak si myslím, že to nemůžou zažít, ale zažít si v těch situacích. Ale myslím si, že teďka už ty trenéři hodně se to zvedlo a snaží se to dělat cíleně. A když odhodíme ten strach, alebo odbouráme ten strach a budeme na tom pracovat, si myslím, že to může nás posunout. Já si myslím, že na to, na co nám chybí, ještě je nejenom práce skills trenérů, ale i takový ten mentální coaching. To si myslím, že u nás je velká mezera jako na trhu a to hrozně může pomoct. Já, když beru zpětně svoji kariéru, tak to bylo asi ještě víc než dovednosti, co mě limitovalo mentální příprava. Nikdo to nedělal a vím, že kolikrát stres hrozně negativně, někdy pozitivně, ale někdy i negativně ovlivňoval výkony. Myslíš si, že skills coachi teď u nás už by měli být vlastně standardní výbavou realizačních týmů třeba u těch mládežnických reprezentací? A byla by to třeba i pro tebe další výzva? Jo, protože se říká, že nebo dokonce Michal Broš, vlastně jeden z té vaší skupiny skills coachů, ještě za Miloše Říhy, tak dělal nějaké skills tréninky přímo u nároďáků, u Ačka. Takže teď se ptám hlavně na ty mládežnické reprezentace. Měli by i ty skills coachi, samozřejmě ten prostor není takový, že jo? Těch kempů za rok není tolik. Zase si potvrdíme, že asi ta největší práce musí přijít z těch klubů. Ale ten skills coach vlastně během těch reprezentačních kempů zase může přinést nové informace, ukázat novinky a tak dál. Tak když budu mluvit i za sebe, i za kluky, který vím, že už v té předcházející sezóně, v té první naší skills coachové sezóně, zajížděli do reprezentačních výběrů. Já jsem díky Vencu Eismanovi mohl zažít 2 dny na soustředění za 17. A hrozně to byla krásná práce, spolupráce s Vencou a děkuju za tu možnost. Vím, že Vence Nedorost, když ještě dělal s náma skills coache, díky pracovním vytížení toho nechal, ale vím, že pokračuje v té práci ve svém klubu. Byl v 16. myslím. Nebo 18, nejsem si jistý. A jak si říkal, Michal Broš byl váčku. Já myslím si, že ty trenéři jsou tomu nakloněný a vidí, že máme co nabídnout asi tomu hokeji díky tomu, co nás, jak nás Tomáš naučil se učit. Protože my ty informace musíme hledat, i když já si myslím, že už teďka nám stačí, mně stačí se koukat na ten hokej, koukám se rád na NHL i na českou extraligu a člověk to tam vidí a hrozně se z toho může poučit, protože může ty pohyby analyzovat a teď se tě zeptám, a když se na to díváš, je tam třeba, bavíme se o dovednostech, česká extraliga, NHL, je tam vidět ten velký rozdíl třeba v těch dovednostech? Je ohromnej. Já možná, mě nebudou mít kluci naší
český, slovenský rádi, ale ten rozdíl je ohromnej, ukrutnej a tam je to, co nám jako nejvíc chybí a ten rozdíl se ještě zvětšuje, když vidíte, že Milan Gulaš, nevím přesně kolik mu je, 35, je nejlepší bruslař pomalu a nejlepší technik na ledě s Růžičkou a podobnými hráči, nebudu jmenovat všechny, tak já nevím, kde by mohla být chyba potom, no. jestli je to jenom tam mentálním nastavení, taky ten vývoj jeho byl postupný. Takže jestli není otázka zamyslet se, jestli zařazujeme ty hráče dobře do těch kategorií seniorského hokeje. Jestli třeba, že tam nehodíme brzo, nechceme po nich moc, dáme jim 3 minuty, 5 minut za zápas a jestli to stačí. Přeci to nemůže stačit, když ten kluk z role v juniorském týmu, kde je 25 minut na ledě a je ten vůdce, přijde do Ačka, tam je vyklepaná z tréninku, protože je na ledě s Milanem Gulašem, teďka nechci jako nikoho ublížit, naopak, že je jakoby pozitivně vystresovaný nebo vystrašený z toho, že tam vůbec je. A teďka mu dáte na ledě pár minut, on samozřejmě, když se mu to povede, dá gol, tak je to super. Další zápas může dostat 7 a 10 a může se to povést hned. Ale zrovna myslím, v Plzni... Ten přechod je takovej hrozně složitý a u nás nefunguje tak, jak by jako mohl být. Nemáme nějaký mentory, který by mohli ovlivnit ty hráče po psychické a i té výkonnostní stránce. Už se začíná, vím, že pracovat v těch klubech některých s těma mladýma, talentovanýma, mají navíc tréninky, věnují se těm dovednostem a i ty lidi s nima mluví. A možná je cesta, ty si trošku ještě jakoby biologicky opožděnej, tak ti dáme třeba jenom hraj tu juniorku, tady budeš mít tu roli v tom prvním. Pomůže teď týmu? Třeba ta regulace nebo to snížení počtu týmů v těch mládežnických soutěžích. Samozřejmě teď to přibrzdil COVID, což je velikánská škoda. Teďka si myslím, že to bude ohromný problém. V tomhle, když se bavíme o tom rozvíjení se, nebudeme moc rozvíjet ty hráče, si myslím, v tomhle stresu, protože co nastane? X klubu vypadne v juniorce. A co každý trenér řekne? No tak prostě budou hrát jenom ty, na který prostě to dokážou urvat. Budou hrát nejsilnější, nejvyšší, nejlepší, nejsilnější. Ale zase pro ty hráče to musí být přece motivace. Pro ty hráče to je motivace, ale jestli bude na to prostor, aby tam pracovali na těch dovednostech, aby se rozvíjeli i po té stránce mentální, protože oni budou v takovém stresu, aby nevypadli, protože v každém klubu to bude katastrofa prakticky pro ty extraligový týmy, které vypadnou, i když to bude sportovní cestou, ale vím, že prostě nebudou hrát ty nejmladší, tak musíme jim potom a bude to teď o té odvaze právě těch trenérů, aby právě úplně netlačili na... Ne, nebudou mít tu odvahu, proč by ji měli mít? Oni se budou bát, protože budou mít strach z toho, že vypadnou. Oni nebudou mít odvahu. Takže jsme hrát. Zase na začátku, kdy jsi mluvil o tom, že prostě ty trenéři... Tohle bude trošku těžký, ale potom už se to přeskočí, už tam bude to, co chceme. Chceme tu konkurenci, chceme tlak, ale... My ho chceme už někdy v těch žákách, ale já si myslím, že tlak v žákách je úplně nejhorší, co může být, největší prostě rakovina na ty dovednosti a na tu hru těch dětí. No a teď se zeptám na tvoji kariéru. Měl jsi někdy strach právě, že si radši odevzdával puky, nebo jak to bylo u tebe, když ty jsi přecházel z nějakého toho juniorského věku do seniorské kategorie, kde se říká, že to je hrozně těžké, že jo? Jak kdo to zvládne, někdo to zvládne v 16, v 17, někdo to třeba zvládne později. Takže měl jsi ty strach někdy na ledě? Ani ne v tom přechodu, protože já jsem díky tomu, že jsem možná nebyl úplně odskočený v těch žákovských nebo dorosteneckých kategoriích, nebyl úplně, byl jsem fyzicky slabší, takže nějaký góly jsem dával, to si pamatuju, ale všichni kolem mě chodili do toho Ačka trénovat a já pořád ne, tak jsem si říkal, no tak to já asi na to nemám, nebo nemám tátu ředitele, aby tam jsem chodil. Takže jsem měl možná štěstí v tom, že byla vojna, byla vojenská základní služba a já jsem dostal nabídku i do Trenčína, takže jsem mi po škole, po maturitě hned jsem, v květnu jsem maturoval a v červenci jsem nastoupil na vojenskou službu a tam jsem trénoval víc, než jsem trénoval do teď, protože jsem tam měl ty možnosti, takže možná, že to byl takový možná jeden ze zlomů v té kariéře. A po roce, alebo v té vojenské službě, už jsem nakouk do toho Ačka občas na trénink. Jeden zápas jsem tam i zahrál nějakou třetinu a chodil jsem tam na bydlo. Takže postupně to jako takové dávkování bylo možná ideální. A pak jsem měl ohromný štěstí na to, že po té vojenské službě v tom Trenčíně mě zpátky stáhli do mateřského klubu do Zvolena. A takhle si se mnou sedl tenkrát manažer klubu, pan Bačiak, a řekl mi, hele, my tě
chceme tady, aby si ten klub táhnul, alebo aby si tady hrál, aby si byl náš odchovanec, seš, a chceme, aby si ten hokej tady hrál. Dali mi na 3 roky smlouvu, co tenkrát ve zvolenu bylo jako... Takže už jako mladý už ale ne za peníze, jo. Bylo to tak jako by skoro zadarmo, ale na 3 roky, takže se mnou počítali, věděli, proč to dělají dobře. No ale jako mladý si teda dostal vlastně velikánský prostor. Dostal jsem velikánský prostor a říkám, díky tým trenérům, a to je to uvěře, já jsem dostal hned na prvním tréninku první lineu a hrál jsem ji celou sezónu. A hrál jsem s 35-letým útočníkem, bývalým špičkovým slovenským hráčem, jmenoval se Miro Chudý, teďka je to trenér extraligového týmu, a v průběhu sezóny tam přišel můj vzor z dětství, Dušan Pohoralec, na kterého jsem se koukal, hrál taky v Českou ligu chvíli v Havířově, a to byl špičkový hráč, podle mě reprezentant, a s tím jsem mohl hrát už v té první sezóně, a já jsem díky tomu té důvěře, myslím, že jsem dal 22 gólů v základní části v první lize. To bylo možná i dobrý pro mě, že jsem hrál první ligu, nižší tu soutěž, ale měl jsem prostor, měl jsem důvěru a hrál jsem pořád na ledě, jsem byl. A takhle možná to trochu dělají v Plzni, že kolem toho Milana Gulaše, nebojí se kolem Milanu Gulašovi dát mladé hráče. Ať už to byl Kantner v minulé sezóně, letos Petr Kodítek hraje na jednu první útok, Filip Suchý jako nováček dostává hodně prostoru, k Jaroslavu Kracíkovi, zkušenému hráči taky, Pour, Kantner a prostě tyhle starší hráči, a dostávají hodně prostoru a Plzni se to vyplácí. Teďka je otázka, jestli to v Plzni dělají cíleně, protože to tak chtějí dělat, nebo protože ta situace ekonomická tak vyplynula, ale ty hráči, který si jmenoval, už tam jsou druhý, třetí, čtvrtý rok a postupně vidíš sám, nebo vidíme sami, jak to dlouho trvá, aby někdo skočil do extraligy. To mohl Martin Straka v 16 letech a být tam, i když měl 60 kg s botama, ale to jsou úplně ty špičkoví, talentovaní, výjimeční hráči, kterým to sedne a skočí tam s rovnýma nohama. Ale je to o tom, že oni ten prostor dostávají. Dostali ten prostor, ale možná Filip Suchý hrál loni, myslím, že v Chomutově. Hmm. Takže já jsem ho viděl, když naskočil v 16 letech, nebo 17 v Plzni, ještě s Bříškou. Říkám, super, to je paráda, že mu dali šanci, ale nezvládl to ten přechod, aby mohl tam hrát. Tak potom odešel někam do Ameriky nebo kde, a pak přes ten Chomutov se vrátil, vyhrál se tou nižší soutěží postupně a teďka je tam, kde je. Já mu strašně fandím a jsem strašně rád, že plzeňský odchovanci takhle hrajou. Je to krásný. Ty jsi v Plzni dlouho působil. Když se podíváš na tu svoji kariéru, byla Plzeň to příjemné angažmá, to nejlepší angažmá, dával si tam i hodně gólů, dlouho jsi tam vydržel, když se ohlédneš za tou kariérou. Tak Plzeň je srdcovka. Já, i když jsem v každém klubu si vytvořil jako takový ty citový vazby, tak díky tomu, že jsem tady byl nejdýl z celé té kariéry, tak je to můj domov. Já jsem si tam vlastně tenkrát ještě s manželkou jsme pořídili si bydlení a byla to jako investice v té době braná. Pak jsem říkal, Bůh ví, kde budem hrát, co budem každý jako sní, že budem mít vlastní barák pořádnej jako hráč. Já jsem na to nedosáhl, máme řadovku, ale jsem za to šťastný, že z té kariéry mi něco zbylo. Ale aby jsme se k tomu vrátili. Plzeň srdcovka, miloval jsem to, myslím, že i lidi mě měli rádi, ale prostě ty okolnosti, možná i ty nevědomosti moje ovlivňovaly tu moji kariéru, co se týče zranění, a já jsem si tenkrát řekl, že po 6. zranění za 4 roky, za 6 sezon. Čím to, za 6 sezon. Chtěl jsem se taky na to zeptat. To možná k tomu dojdem, ale já jsem to úplně jsem to jako nerozšifroval čím. Prostě tím, jak to bylo to tělo nenastavené správně. Hodně ale se třeba dneska mluví a o těch kompenzacích, o tom, že už vlastně by se nějakým způsobem mělo pracovat s tím tělem třeba nevím, od 12 let, protože samozřejmě hokej jednostranně zatěžuje. Takže dělal jsi něco podobného, třeba nějaké ty kompenzační cvičení a posilování nějakého toho středu toho těla? Abych se k tomu vrátil jenom té Plzni, já jsem tam byl úplně šťastný jako hráč. Vím, že Tomáš Král jako ředitel toho klubu v té době byl hrozně smutný, že jsem mu řekl, že prostě chci jít pryč, chci to zkusit jinde, jenom kvůli tomu, že prostě jsem byl zraněný. A taky kvůli tomu, že v té době, když jsem tam hrál,
my jsme neměli takovej tým, aby jsme mohli hrát vůbec playoff. Vždycky jsme v sezóně bojovali jenom o playoff a já jsem se strašně bál, že nikdy nic nevyhraju a chtěl jsem vyhrát něco, protože ve Zvolenu tenkrát na první rok extraligy jsem prohrál ve finále a to jsem byl mladej, tak, ale to bylo úplně něco jiného. A v Plzni jsem si myslel, že se nám to nikdy nepovede, protože prostě za 6 sezon jsme hráli dvakrát playoff, i když jsem tam zažil nejlepší moment kariéry, pak když jsme z Pardubice vyradili z 8. místa v 7 zápasech a vyhráli jsme 7. zápas v Pardubici a přijeli jsme do Plzně a čekalo nás 2000 lidí na náměstí jak vítězi z Nagana, takže to bylo úplně neuvěřitelný pocit, nejlepší moment mojí kariéry asi hokejové, co se týče v Čechách. Ale nechtěl jsem jako úplně odejít, ale chtěl jsem zkusit, jestli to bude tou změnou prostředí, jestli to povede, ale ono to bylo tím tělem. Prostě to tělo nebylo tak úplně stavěné. Když se bavíte s docentem Kolářem, tak prostě není to úplně marný, že prostě ten somatotyp těla ukáže, jestli budeš moc hrát na špičkové úrovni, tak jak Jágr do 100 let, nebo jako já jsem musel prostě skončit v 32. No a staral jsi se o to? Staral jsem se o tělo. Staral jsem se v rámci těch možností a vědomostí jsem se snažil starat pravidelně regenerace, masáže, výběhy, jako trénoval jsem možná až moc, já jsem nebyl úplně talentovaný, já jsem si to vydřel, ale Vím, že prostě geneticky to tělo nebylo stavěné na ten jako na to úplně top asi. Protože jsem si mi kluci smáli, že ty máš odehraných víc sezon než zápasů. Takže v vozovkách byly sezony, když jsem třeba nehrál ani jeden zápas nebo pár zápasů, jenom že jsem byl zraněný. Co mě mrzí, ale nevím, proč to tak bylo. Prostě myslím si, že to bylo tou genetikou, že to nebylo úplně správně nastavené to tělo na to. Nejlepší. A samozřejmě disbalance. Nevím, jestli k tomu chceš dostat teď, ale nikdo mi neřekl, jak mám co dělat jinak, protože mě bolelo třísla od 20 let, každý trénink jsem trpěl, každý zápas a hrál jsem přes bolest a potom přišly ty momenty, kdy to už nešlo hrát. Říkáš teď mladým hráčům, že je potřeba nějakým způsobem kompenzovat. Říkám, snažím se. A tady je zase narážíme na problém. Buď ty děti, ještě samozřejmě mladí hráči, už ty mladší hráči ve věku 16+, samozřejmě když jsou trošku chytří a milujou to, mají to rádi, tak si asi nějakým způsobem najdou cestu, co jim říkáte, ale ty děti. Vidím velký problém v rodičích. Vy říkáte dětem, samozřejmě těžký říct rodiči, hele, ten tvůj malej, já se mi nezdá, chodí křivě, má nohy do X, možná bych chtělo nějaký balanční věci navíc dělat. Já na to nemám čas v tréninku a s 20 dětma, nebo 15 dětma, kdybych měl 20, to by bylo super, ale s 15, 10 dětma na tréninku nemám čas se mu věnovat každému individuálně. Ani nemám na to vzdělání, já nejsem fyzioterapeut, ale vím, co by se mohlo pomoct. Zajdi za fyzioterapeutem, doporučí ti, co je třeba dělat. A já jsem to udělal počas své kariéry třeba 5x. A už to jako moc nechci dělat, protože vidím, že ty rodiče se potom na tebe koukají, jakože si obvinil jeho dítě, že není v pořádku a oni to nechtějí vidět. Oni se moc o ty děti nechtějí starat, čest výnímkám, tímhle způsobem. A zase jsme u toho. Proč je pro tebe těžký jako pro rodiče? Dobrý trenér, ten blbec, řekl, že máš něco, nějaký problém, vemu tě za ruku, zavolám fyzioterapeutovi, zanalizuj mi to, mluví pravdu nebo ne? A co se stane u nás? V 90% případů rodič nikam nepůjde s tím dítětem. Jsou takoví, kteří půjdou, díky jim za to, ale oni nechtějí vidět, že něco není v pořádku. A pak chtějí, aby dítě hrálo koordinačně nejnáročnější sport na světě. To je hokej. Hrajete ho na bruslích, takhle nad ledem, s nějakým kolíkem v ruce, s černou míčudou, která prostě tam lítá ohromnou rychlostí. A ještě je tam fyzický kontakt. V žádném jiném sportu to takhle není těžký. Takže... Ty už jsi zmínil ten, možná pro tebe ten nejlepší moment v Česku během hokeje, ale ještě se musím dostat taky na tvé angažmá v Košicích, kde jsi získal titul. A tam určitě pošleš to video, viď? A než se k tomu dostanu, tak se chci zeptat pro ty, kteří vlastně jenom teď poslouchají tu audioformu, tak vzpomínám, nebo viděl jsem tvůj nájezd v dresu Košic, kdy jsi se rozjížděl na trestné střílení, nebo co to bylo, a vlastně těsně za modrou čárou, jel jsi od půlky, že jo, těsně za modrou čárou si snad upadl, ale rychle si vstal a ještě si parádně proměnil, to znamená dal si gol. Co se tam tehdy stalo v Košicích? A jak vzpomínáš na to angažma? Tak
Košické angažmá vzniklo z nouze, protože já jsem končil ve Zlíně tenkrát za nějakých okolností, které nechci rozvádět, co bylo to, jak to bylo. My se nedomluvili na další spolupráci, takže jsem vzal angažmá ve Švýcarsku ve druhé lize. Pavel Vostrák mi přemluvil, aby jsme šli hrát do Neuchâtelu. On tam hrál už rok předtím, tak mi o tom básnil. Já miluji Švýcarsko jako krásná země, ta příroda, a jsem si vždycky říkal, když jsme v Plzni každý rok hrávali v létě turnaje a zápasy přáteláky ve Švýcarsku, že to by byla ta vysněná krajina, kde by člověk mohl hrát pár let. To se mi nepodařilo díky tomu, že v tom Švýcarsku bral jsem tu nabídku, že možná se posunu do té první ligy, protože samozřejmě tam se dostat jenom top hráči můžou. Nepovedlo se to, protože jednak asi ta výkonnost nebyla, ne, určitě ta výkonnost nebyla taková dobrá, ale ten klub byl ekonomicky slabý. Bylo to pro mě velký zklamání, protože jsme přišli na trénink, na první, a v kabině seděli sami děti. A já říkám, co tady budeme dělat? Tam byli 16-letí kluci a pár starších hráčů. Byli jsme jako furt poslední, dostávali jsme hrozný nášupy a pořád se ptali, kdy jako budeme vyhrávat. A my jsme to sami jako tam nezvládli dávat ty góly. Nehráli jsme asi úplně tak dobře, aby to bylo. Pak asi v říjnu klub zkrachoval ze dne na den, prostě se zavřelo všechno, to bylo jak ve zlým filmu, když jsme se oblíkali na trénink a přišli 4 chlapy velký, vyholený s dlouhýma kabátama a řekli, máte 10 minut, vy jste opustili kabinu, co tam zbyde, tak se zabavuje. Takže jsme nevěděli, co se děje, že to mluvili francouzsky a uměli jenom koukat po francouzsky. A takhle to skončilo ze dne na den, takže jsem tam po týdnu odjel, nějak jsme se domluvili, co a jak dál. A byl jsem v Plzni a to bylo hrozně těžký období, protože já jsem podle tabulkových hodnot měl tenkrát v české extralize hodnotu 1,5 milionu v době krize, jestli to byl 2008 rok, nebo 2009, něco takového. Nikdo to nechtěl zaplatit a do Zlína mě nechtěli, nebo ani jsme se o tom nebavili, o té možnosti, takže jsem asi 3 týdny tady trénoval sám. Občas jsem chodil s Davidem Brukem na let s juniorkou a pak jsem začal jednat i s Trenčínem, i se Zvolenem, ale ty nabídky byly takový nejistý, nevěděl jsem, do čeho bych šel. A pak mi zavolal jednou pan Čada s nabídkou z Košic, s tím, že mě tady trénoval v Plzni, vím, že mi věřil a strašně mu děkuju za to, že jsem ještě dostal možnost znovu ten hokej hrát, protože jsem si myslel, že už tenkrát bude konec v tom roce relativně brzo. A z toho bláta, z toho vyhození, alebo z toho ukončení sezóny v tom Švýcarsku jsme vyhráli titul. No a tam k tomu navážu na ten nájezd. To byl první zápas playoff s Popradem. Zápas skončil, myslím, že 0-0 nebo 1-1. A my jsme jezdili nájezdy, to byla 13. série. A já jsem už, nevím, jestli to bylo stresem, nebo pak vím, že tam někdo naházel mince, protože to několikrát se to otáčelo, lidi, emoce ohromný, plný stadion. A já jsem stoupnul na minci. No. To samozřejmě každý, kdo Brusel ví, že jako to neustojíte. Takže jak to ještě člověk nečeká v nájezdu, protože přemýšlí, co udělá. Já jsem nebyl nějaký nájezdník, to se jenom začínali nájezdy jezdit tenkrát. A říkám, no tak to je ostuda, když jsem se tam válal po břichu a viděl jsem očkem na rozhodčí a mi ukazuje, že pojď, že můžeš. Tak já jsem ještě jako se postavil a říkal, že co, tak to zkusím. Dal jsem gól a to bylo vítězný v tom zápase a pak později s trenérem Čadou označený jako za klíčový moment, jako zlom v sérii, nebo dokonce v tom celém playoff. Takže krásný zážitek pro mě vyhrát titul, protože v Košicích se mi to povedlo a věřím a myslím si, že jsem byl platný člen toho týmu a myslím, že i v tom zápase finálovým posledním jsem nějaký body i góly dal a celá hala, alebo v plné hale v Košicích, krásný hale, musím říct, byla celá moje rodina, plno mojich přátel jako z dětství a kupoval jsem 74 lístků, myslím, na ten zápas. Když jsem jim to řekl ve vedení, tak si klepali na hlavu. Vyrazili autobusem ze Žiaru a bylo to úplně úžasné. A když jsem jako mohl zvednout asi jako třetí v týmu ten pohár nad hlavu, tak pro mě to bylo všechno no, tenkrát. A ještě se zeptám, byl jsi někdy blízko dostat se třeba na mistrovství světa? Byl jsem blízko. Bereš to třeba taky, že
byl taková nesplněný nějaký cíl třeba, nebo měl si k němu třeba blízko? Možná ty cíle jsem měl hrozně nízký vždycky. Já jsem jako dítě měl cíl hrát za Zvolen v prvním týmu, pak jsem jako dospělej se ani neuměl představit, že bych mohl hrát v reprezentaci. Já jsem první rok v extralize dostal nabídku na soustředění do reprezentace na nějaký War Cup do Norska, to bylo tenkrát, a já jsem tomu nechtěl věřit, si říkám, to si dělají srandu, tady se mně vůbec to nemůže být pravda. Já jsem fakt tam odjel s nima a se mnou tam hrál Zdeno Cíger, Petr Pucher, Marek Uram, Konček a takový hvězdy jako Jožo Daňo a úplně pro mě top hráči tenkrát Braňo Jánoš, Sekeráš. Takže jsem tam byl jak Alenka v říši divu s nima, ale odehrál jsem to a paradoxně celou sezonu jsem v té repre byl a myslím, že mě tenkrát vyřadili až na úkor před mistrovstvím světa v tom závěrečném soustředění na úkor toho, že tenkrát my jsme měli 30 hráčů v NHL. A každý den trenér čekal, kdo vypadne a tenkrát vypadl Rigmund Palfi a co bylo asi samozřejmě jasný, že jsem tam byl nejmladší, takže jsem já byl ten, který dostal toho černého Petra. No. Takže bylo to smutný, ale já jsem ani nebyl připravený na to mentálně tenkrát, že bych tam vůbec mohl hrát, protože já jsem si nevěřil. Vlastně jsem si nevěřil. I když jsem góly nějaký dával v té přípravě, pamatuju si, ale já jsem asi nebyl připravený to hrát ještě tenkrát. A poslední věc, co se chci zeptat té tvé kariéry, také jsem si tady někde přečetl, že ty ses pak na konci přesunul do Německa, do Weidenu a ve Weidenu se prodalo nejvíc dresů s tvým jménem. A vím, že tam v jedné sezóně si dal snad 30 gólů, takže jak moc si tam byl oblíbený a bylo to takový to angažmá rozlučkový třeba na konci závěru kariéry? Jo, bylo to ideální, jenom je škoda, že to nemohlo trvat dál, protože už to fyzicky to nešlo, jako ty, u mě prostě celou kariérní problém byly ty třísla, já i když vím, že fyzicky, co se týče kondice a možná i výkonnosti jako takové sportovní bych na to měl, ale už jsem nemohl vůbec bruslit na nějaký úrovni, takže jsem to ukončil, ale angažmá je úplně skvělý a strašně rád jsem tam ještě potom jezdil se koukat na zápasy a bylo tahle informace přišla s časem od prezidenta klubu, který myslím, že máme doteďka slušný vztah. A mi řekl, tolik dresů prejist tvým jménem, co jsme prodali, to se nám nepovedlo za celou kariéru, co on ved klub. Možná, že to historicky slovo tam asi nepatří, ale asi tohle to možná je, ale v Weidenu byla skvělá atmosféra. Byla to jenom třetí liga, když to řeknu jenom, ale hrozně náročná soutěž, protože hodně extraligových hráčů tam neuspěl a já jsem rád, že jsem si tam ještě mohl dva roky takhle prodloužit kariéru, i když to bylo trošku strápením, protože ten klub neměl tolik jakoby financí na to, aby jsme mohli mít trošku lepší mužstvo, vždycky jsme se tam pláceli dolů, ale zahrál jsem si ještě hokej, mohl jsem začít učit se trénovat, díky Láďovi Krampolovi jsem se dostal do Třemošné a začal jsem dělat první kroky jako trenér mládeže a taky jsem začal zkoušet podnikat tenkrát se svým e-shopem s rybařinou a díky tomu jsem si zase plnil ty sny, které jsem povedl díky tomu rybářský krám a tak dále. Ty sny jsem měl asi malý, protože tenkrát to byla extraliga ve Zvolenu jako dítě, pak reprezentace a o NHL jsem já ani nevěděl, že existuje možná v té době. Možná, když jsem hrál za Ačko, tak jo, ale jako dítě jsem o NHL nevěděl nic. Takže já jsem měl vzory jako dítě, jsem chodil ve Žiaru, kde jsem začínal úplně, odkud pocházím z malého města, kde byl odkrytý zimák 3 měsíce za rok let a tam jsem měl vzory kluky, na který jsem se chodil koukat, Petr Varga, Jano Láska, takový jména, který jako samozřejmě vám nic neříkají, ale kluci, s kterými do teďka jsem v kontaktu, bavíme se, to byly moji vzory od malička, pak to byl Dušan Pohorelec v tom Zvolenu, když jsem už byl tam blízko, tak jsem koukal, možná ta reprezentace, hrál jsem s Sigerem v jednom týmu s Pucherem v Lajně, to bylo jako pro mě, hrozně jsem si toho vážil, ale asi jsem nebyl tak mentálně připraven, nikdo mi neříkal, tohle dělej, mě táta nechal být. Do mě táta nikdy neril a díky tomu jsem jako možná se dostal až tam a možná, že kdyby něco uměl, nějaké informace, tak možná bych mohl být dál, možná ne, já nevím. Já hrozně děkuju tátovi a mámě, že takhle jsem mohl tu kariéru absolvovat, protože všichni rodiče, který teďka
nechají ty děti dělat hokej, se musí hodně obětovat a ne moc velká většina z nich to jako potom vidí, že to jde, protože je to hrozně náročný časově. Ani ne finančně si myslím, ale časově ohromně ten hokej. A nemyslím si jenom, že je jenom hokej, ale asi každý sport. Dušane, blížíme se do závěru. Probrali jsme to od trénování dovedností přes tvojí kariéru, fakt všechno. Je tady poslední otázka úplně nakonec. Zeptám se tě, ty jako trenér dovedností, kdyby si měl hráčům něco poradit, nějaký tvůj vzkaz pro ty hráče, aby jsme, já nevím, za pár let mluvili jsme o tom, že nevíme, kdy, jak nám třeba bude dlouho trvat, jestli vůbec doženeme ty velmoci, jako je teď Kanada, Švédsko a tak, já doufám, že jo, ale tvůj nějaký vzkaz pro ty kluky, který třeba začínají s hokejem, aby vlastně dotáhli to do té výkonnosti, že budeme taky, až se budeme dívat na televizi, tak budeme vidět, jak český hokejista udělá parádní stahovačku, povede se mu vybruslená klička přímo v zápase, změní úhel střely, bude to z toho nádherný gol. Takže nějaký tvůj vzkaz, aby se tohleto jednou dělo a aby český hokej, potažmo klidně i slovenský, zase byli mezi tou úplnou elitou, jo, aby jsme nestráceli na ty nejlepší. Jaký by bylo třeba to tvoje poselství, ty tvoje rady úplně na závěr pro ty mladé kluky, které samozřejmě trénuješ? Já to říkám klukům, první a zásadní věc je láska k tomu sportu, k tomu, co dělám. A na základě toho se potom dá dokázat si odepřít věci, které tě od toho můžou chtít odradit. A může ten trenér tu lásku vypěstovat u těch hráčů? To je ta práce těch trenérů a nás všech, která by měla být a podpořit ji. Ono podle mě je vypěstovat jenom tak z ničeho nejde. Taky tu kytku musíš zalívat v nějakým substrátu, takže tam ten substrát je ta láska toho jedince a pak ta podpora toho okolí. A pak už, když už máš nějaký věk, třeba ty 16-letý, 15-letý kluci, musí se začít o sebe starat, protože to tělo je ten nástroj, kterým ty podáváš ten výkon a jak jsi tady zmínil, kompenzace, regenerace, ale hlavně pracovat i na tom vědomí, pracovat na tom těle, starat se o něj, mít ho rád, protože jako to není jako nějaký narcisismus, ale to tělo je to, co ti bude produkovat tu kariéru do budoucna a my to zatím jako úplně neděláme tady úplně asi tak, jak to má být, ale myslím, že první vlaštovky jsou díky svazu, kdy teďka jsem viděl x videí, nejenom s Bárou Kohoutkovou, která má super věci, které se dají použít do toho sportu a nemyslím, že je to zázračná metoda, která nám jako teďka pomůže, tak jak skills věci, že budeme dělat 2 roky a budeme nejlepší, nebudeme. Když to budeme mít rádi, když uděláme pro to maximum, když uděláme podmínky a když budeme chtít a budeme vědět pojmenovat věci jako tak, jak si myslím, že by se měli pojmenovávat, tak je to cesta. Ale je to i v tom nastavení těch kluků, protože teďka bohužel mají tolik těch vlivů z okolí, které odraďují od toho sportu anebo jich pořád vytahují z toho. Dát jim možnost, dát jim prostor, a věřím, že to bude tam, kde bychom chtěli jednou být. A o tom jsem přesvědčený, že my máme na to prostředky a máme na to už i to, ty vědomosti. Máme lidi, kteří jsou zapálení a i ty děti podle mě zapálíme a za pár let věřím, že v rámci možností. Musíme si říct na rovinu, jaký máme možnosti, jaký máme výběr. Přeci v Rusku přijde na výběr 1 miliarda dětí, my jich vybíráme, my nevybíráme. My prostě bereme všechno, co jde. Přeci před 30, 40, 50 lety hokej byl výběrový sport, přišlo 100 dětí, vybralo se 30. Každý rok musíte počítat, že vám někdo odpadne z určitých důvodů, takže tohle se už těžko bude vracet, ale věřím, že tou prací, kterou jako chceme dělat, se to dá nastartovat.
Dušane, děkuju, že jsi přijel, že jsi dorazil, že se tady podělil o nějaké informace. Vám samozřejmě děkuju za pozornost, tobě přeju, ať se daří a ať máme co nejvíc nejšikovnějších hráčů samozřejmě v budoucnu. No a já jenom zmíním, že i příště přijde nebo se sem posadí do tohoto křesílka zajímavá osobnost, bude to trenér, kterého také dobře znáte, takže si to nenechte ujít ani za 14 dní. Díky, mějte se fajn, nashledanou. Já děkuju za pozvání a bylo to moc příjemné povídání s tebou. Příště vás čeká rozhovor s trenérem reprezentační osmnáctky Jakubem Petrem. Jaké jsou ambice jeho týmu před světovým šampionátem? Jak covid komplikuje přípravu a nemrzí ho, že už netrénuje v extralize? Nenechte si to ujít už příště v podcastu s Hokejkou u stolu.